Studio uvádí Píše se rok 1945 a Německo je poraženo. Celý svět se raduje a slaví konec války. Válečné letectvo prokázalo, že je účinnou zbraní na všech frontách. Předváleční, ale i váleční piloti se chtějí vrátit na nebe. K nim přibývá spousta poválečných nadšenců, kteří se teprve musí naučit létat. A tak někdy i s podporou státu vznikají nové typy letadel a kluzáků. Rostou jako houby po dešti v Čechách, na Moravě i na Slovensku. S podporou, o které si nyní už můžeme nechat zdát nebo jenom závidět, takže s touto podporou Ministerstva dopravy a Ministerstva národní obrany začala pražská konstrukční skupina LF, vedená inženýrem Vladimírem Štrosem, pracovat na akrobatickém luňáku. Byly k tomu objednány i 2 prototypy. Vladimír Štros se myšlenkou bezmotorového akrobata zabýval už před válkou. Chtěl pro firmu Kochman v Kralupech tehdy vyprojektovat kluzák Sokol. Během války stále pracoval na vylepšování této studie. Za podpory Ministerstva národní obrany pražská skupina LF tuto studii luňáka zpracovala. Trup dostal na starost inženýr Dlouhý, křídla zpracovával inženýr Matějček a ocasní kormidla řešil Břetislav Roček. Prototyp byl zalétán v červnu 1948. Zálet provedl zkušební pilot Jan Andele. Štros je za ním v uniformě. A už koncem srpna byl luňák předveden na mezinárodním kolbišti ve Švýcarsku, kde o něj byl mimořádný zájem. U sériového letadla potom došlo ke zvětšení rozpětí, prodloužil se čumák kabiny s vyvýšením samotného překrytu. Změnil se i systém stlakových klapek. Sériová výroba v Rudém Letovu začala až počátkem roku 1950. V roce 1951 však jeho výroba urychleně skončila u 75. kusu, aby udělal místo výrobě MiGu 15. Na čumáku je plechový kryt, pod nějž se dají vkládat vyvažovací závaží. Trup je oválného průřezu, je délky 6 metrů 78 cm a je poloskořepinové konstrukce s potahem z diagonálně položené překližky. Prostorná kabina, opatřená kapkovitým odsouvatelným krytem, který je až nápadně podobný stěhačce Mustang. Křídla mají rozpětí 14 metrů 27 cm, je dvoudílné, jednonosníkové a opět je potaženo překližkou. Mechaniku křídla tvoří diferenciálně řízená křidélka, oboustranně otevíratelné brzdící štíty Schempp-Hirth a třípolohové vztlakové klapky. I zadní stabilizátory byly samonosné, dřevěné a potažené překližkou. Jenom kormidla byla klasicky potažena leteckým plátnem. Už v roce 1949 jeden z prototypů, vybavený dýchačem, zakoupil nám již známý Vlaďa Marmol a ve francouzských Alpách s ním docílil převýšení 5500 metrů. Roku 1950 vznikl celovečerní film Vítězná křídla. Zde můžeme pozorovat, jak luňák rychle roste v dílně, ale i jak pomáhá proměnit zápornou osobu v zodpovědného budovatele a velikého závodníka. Mají vítězství v kapse. A co prémie? Za větraně už došla? Ne. Konečně já jsem to nedělal pro peníze. Člověka s takovým uvědoměním pak už může zastavit jenom pobřeží Baltu. Ale i tak díky za takový film, který pomohl šířit osvětu sportovního letectví. Volá OK 8731. Erikson je dole!
Erikson přistál. Moře. Pilot vrtulníku František Jindra a zkušební pilot Mojmír Stratil se nechali inspirovat pokusy polských pilotů a v roce 1958 předvedli start Luňáka za vrtulníkem Mi-4. Velmi neobvyklé visení Luňáka pod vrtulníkem na laně zaujalo nejenom tisíce diváků, ale tehdy i dobový tisk. Po roce 1960 šíří slávu luňáků a akrobatického umění čtyřčlenná skupina pilotů z Bratislavy. Pod vedením inženýra Orta létali inženýr Daniel, kapitán Šumpík a inženýr Lauko. Nyní se mě ptáte, kde jsou ty dva životy luňáka. Představme si tedy první. Po revoluci se Aeroklub z Braslavice rozhodl svěsit spod střechy hangáru Luňáka, který byl již jednou úředně zrušen a správně podle nařízení Svazarmu měl být i zničen. Zjištěný technický stav dával naději, že by snad šel zrestaurovat. Sisyfovské práce se tehdy ujal inženýr Richard Jensen. Za přispění ostatních členů aeroklubu se dílo zdařilo až do letu schopného stavu. Luňákovi bylo požehnáno nejen úřady, ale i knězem a tak mohl do vzduchu. Rozbít láhev šampusu o jemnou konstrukci Luňáka však nelze. A tak se Ríša, jak se letoun nyní jmenuje po svém restaurátorovi, pokřtil klasicky s braslavickou svěcenou vodou. V roce 1993 se ve Zbraslavicích konal mezinárodní sled historických kluzáků. Přijíždí se také podívat i Graham Soule z Anglie. A již tehdy z Luňáka nespouští oči. Letiště naplnilo asi 200 historických kluzáků a spousty leteckých nadšenců z celého světa. 20. října roku 1996 navštěvuje Graham Soule z Braslavice znovu. Tentokrát dost rozhodně, že Luňáka koupí. A výrazně potlačit. Přibližně po 10 minutách letu je rozhodnut, že Luňák poputuje do Anglie. Ještě ten den je letadlo rozebráno a naloženo do transportního vozíku. A tak Grahamovi vděčíme za to, že dodnes létá jediný plně akrobatický Luňák na světě. Je rok 2015 a ve Zbraslavicích se koná mistrovství světa v akrobaci bez motorových letadel. A je tu opět i Graham. Já jsem se vždycky zajímal o staré kluzáky. A stejně tak mě vždycky lákala i akrobacie. Takže když jsem poprvé uviděl Luňáka, což bylo asi před 30 lety, musel jsem ho okamžitě koupit. Objíždím s ním všechny závody v Evropě a když jsem s ním přijel sem zpátky do Zbraslavic, byl to pro mě velmi speciální pocit. Protože místní aeroklub je s kluzáky velmi úzce spjatý. Je to velmi specifický kousek pro akrobacii. Je to velmi dobrý učitel a je mnohem bezpečnější než moderní akrobatické kluzáky. Je pomalejší a v podstatě nemá žádné neřesti. A když létám o něco hůř, což je poměrně dost často, nedovolí mi, aby se něco stalo. Je to opravdu velmi milý kluzák. Dohromady je nám víc než 130 let. Nyní se dobře dívejte, protože Graham speciálně pro nás předvede, co tak staré letadlo vedené rukou mistra dokáže.
Za druhým životem Luňáka se musíme vydat do depozitářů Národního technického muzea v Praze. Dlouhá léta zde byl uložen Luňák OK 0818 výrobního čísla 27. Byl poslán do Mydláneckých opraven a za finanční spolupráce muzea a Aeroklubu z Braslavice byl znovu uveden do letuschopného stavu v roce 1994. Od té doby má imatrikulaci OK 0918. Tehdy měl nalétáno pouhých 629 startů a 510 hodin. Ústav civilního letectví však v žádném případě akrobaci nepovolil a tak dlouhá léta vyvážel piloty jenom do termického létání. Měl jsem i já to životní štěstí, že jsem na něm mohl polétat v letní termice a vychutnat si toto nevšední letadlo ve vzduchu, byť s přistřiženými křídly. Je to úžasný pocit řídit letadlo, které tak trochu překonalo svou dobu a má i úžasnou historii. Jeho kormidla se lehce ovládají a Luňákovy reakce jsou přesné a rychlé. V roce 2009, kdy počet letů vzrostl na 1062 a nalétal dalších 490 hodin, si jej Technické muzeum nepochopitelně vzalo zpět. I přesto, že Aeroklub jej na vlastní náklady udržoval v letuschopném stavu. Reprezentoval Luňáka na různých leteckých akcích a na jeho počest byl dokonce v limitovaném nákladu vydán i úžasný kalendář s krásnými fotografiemi. Ačkoliv Luňák ve světě může letat akrobacii a u nás ztroskotal na rozhodnutí úřadů, je smutné, že je složen v muzejním depozitáři a nezdobí expozici.